Star, tady staroda při noční seance. Tohle je reakce a zamyšlení nad videem od Struha, který se staví na obranu holky s vytetovaným hákovým křížem. Struh cituje TV Nova a ten článek hodnotí jako odpad. Hledá jméno autora, chce ho disovat, ale vlastně pak se nedíví, když najde jenom podpis redakce. Je nasranej na toho práskače, který zveřejnil fotku, zároveň obhajuje tu nacistickou holku. OK, jsou to nacistický symboly, ale ta holka nehajuje, nepropaguje ten nacismus aktivně a naopak bychom měli řešit porušování ochrany osobních údajů. Pokud je tetování propagace, tak podle Struha propagujeme nacismus my všichni. Počínaje TV Novou a končí Pstruhem a mnou. Jenže Pstruhu, tohle přece není o porušení zákona, ale o porušení tabu. Ta holka moc dobře ví, co dělá, když si nechala na ruku vytetovat hákáč. Může za to, že šokuje veřejnost. A veřejnost se v čele s TV Novou prostě brání. Máme strach, protože ta holka z Kauflandu je vlastně každým z nás. Většinou člověk, který dělá práci, který si sami sebe podle mě dost často představuje. Obyčejná práce. A nás šokuje. Šokuje nás to, co vlastně, když vidíme její ruku, tak co se rodí v našich vlastních myšlenkách. Protože to, co ona má na ruce, tak si nějakým způsobem všichni myslíme v sobě.